Přejdeme k desáté interpelaci. Pan poslanec Zdeněk Ondráček bude interpelovat pana ministra obrany Martina Stropnického ve věci sestřelení SU-24. Děkuji, pane předsedající, za slovo. Vážení páni ministři, pane ministře, kolegyně, kolegové, před dvěma dny jsme se dozvěděli, že Turci, člen Severoatlantické aliance, sestřelili ruský bombardér SU-24, který plnil misi v rámci jediného skutečného boje proti radikálům z tzv. Islámského státu. Věřím, že zde v Poslanecké sněmovně není nikdo, kdo by o této události nevěděl, a proto vynechám další popis a známé informace. Vláda České republiky k tomuto však mlčí a já neznám postoj, náš postoj k této události. Chápu, že pan premiér a několik ministrů jsou na státní návštěvě v Číně, ale když už se k tomu nevyjádřil sám pan premiér a pro jeho nepřítomnost ho nemohu zde interpelovat, chtěl bych znát postoj alespoň od ministra obrany. Z médií jsem se dozvěděl, že vojenský analytik Jaroslav Štefec tuto událost označil za válečný akt člena NATO vůči Rusku. To mě logicky znepokojuje a proto se ptám, jaké je stanovisko ministra obrany k ataku nebo k aktu sestřelení ruské SU-24 tureckou armádou. A pokud mohu, pane ministře, prosím, ve své odpovědi mi nepopisujte, kde, kudy letěl, kolikrát měl být varován, na ty ostatní informace, které jsou veřejně dostupné, ale odpovězte mi na tento konkrétní dotaz. Děkuji vám. Děkuji panu poslanci Ondráčkovi a poprosím pana ministra Stropnického o odpověď. Prosím, pane ministře. Děkuji, pane předsedající, vážené kolegyně, vážení kolegové. Já věřím, že aspoň ministr obrany, pane poslanče, prostřednictvím pana předsedajícího vás uspokojí. A zároveň možná, že by bylo dobré občas ředit některé analytické výstupy pana Štefce ještě nějakým jiným zdrojem, ale to je na vás prostřednictvím pana předsedajícího. No, já si nemyslím, že všechno, co je publikováno, přesně vystihuje to, co se událo. Nevím, jestli někde byla publikována, možná ano, ta mapa, kde je vidět ten výběžek na jeho východní turecké hranici, kde došlo k tomu narušení. Já jenom vím bezpečně, že k narušení vzdušného prostoru u aliančních zemí došlo v minulých měsících opakovaně, a to v nejrůznějších částech toho aliančního území, například v Pobaltí nebo u norských hranic ve výsostných vodách i v tom vzdušném prostoru, ale také k tomu došlo u Islandu a v jednom případě u Švédska. Málem došlo ke katastrofě a srážce s civilním letadlem. Je to běžný, bohužel běžný nástroj jakéhosi testování té protivzdušné obrany v rámci jaké vojenské strategie a také testem odhodlání reagovat na jisté provokace, řekněme, nějakým razantnějším způsobem. Zasedal k tomu Severoatlantická rada na úrovni velvyslanců s generálním tajemníkem NATO Jensem Stoltenbergem a tam došlo ke shodě, že Turecko, jako názorové shodě, že Turecko má právo na přiměřenou ochranu svého vzdušného prostoru. To, že je to svým způsobem extrémní případ, tento konkrétní, na tom asi objektivní pozorovatel najde shodu v tom smyslu, že ten přelet toho výběžku tureckého území se měřil v řádu desítek vteřin a že to ruské letadlo bylo s největší pravděpodobností, ale ani to není v tuto chvíli ještě 100% jisté, bylo sestřeleno už potom mimo turecké území.
nezbývá než věřit, že obě strany toho konfliktu poskytnou všechny informace k tomu, aby ten incident mohl být řádně vyšetřen, ale k tomu je skutečně zapotřebí obou, protože jinak se pohybujeme v kategorii tvrzení proti tvrzení, kdy turecká strana má za to, že opakovaně ta letadla varovala, ruská to popírá. Snad jenom ještě dodám tolik, že několik dnů před tím incidentem byl v Ankaře pozván na jednání na ministerstvo obrany, ne, zahraničních věcí Turecka ruský velvyslanec i vojenský a letecký přidělenec a bylo jim zdůrazněno, že jsou si Turci vědomi těch dílčích narušení toho vzdušného prostoru v té oblasti, ve které došlo k tomu incidentu, a upozornili ruskou stranu na to, že Turecko bude reagovat. Přesto se stalo to, co se stalo, což asi nikdo rozumný nevítá, ale vy v tuto chvíli pronášet nějaké kategorické soudy si myslím, že by bylo povrchní. Děkuji. Děkuji panu ministrovi. Pan poslanec Ondráček má zájem o doplňující otázku. Prosím. Tak, děkuji, pane předsedající. Já nevím, tak asi máte jiné zpravodajské služby nebo dostáváte jiné informace, protože říkáte několik desítek vteřin. Já jsem četl informaci, kterou poskytly Spojené státy americké, který mluví o vteřinách, maximálně 17 vteřin. 17 vteřin není několik desítek. Takže to jenom tolik. Pokud by takové letadlo mělo vzlítnout, tak za 17 vteřin ani nenastane ten pilot do letadla. To znamená, že už byli připravený a jedná se o vyloženě provokaci. Já myslím, že můžete pak odpovědět vy, nemusíte na mě mluvit zezadu, čí provokaci. Já myslím, že na tom území by se tyto státy měly snažit proti nepříteli, kterým je Islámský stát, bojovat koordinovat společně, protože to riziko, které nám tady hrozí, je veliké. Jak zatím vidím, jde o to vyvolat asi válku a já vás asi přestanu nazývat ministrem obrany a ministrem války, protože vy s tím zřejmě souhlasíte. Děkuji. Prosím pana ministra o doplňující odpověď. Prosím, pane ministře. No, já ponechám prostřednictvím pana předsedajícího tu závěrečnou invektivu stranou, protože tam mi nestojí za komentář. Ale když mluvíme o provokaci, tak skutečně je na místě ta otázka čí. Žádné turecké letadlo nenarušovalo žádný ruský vzdušný prostor ani desetinu vteřiny. Ani tak žádné letadlo norské nenarušovalo nebo finské, nebo to. Jako kdo ten prostor narušuje systematicky, je naprosto evidentní. To není potřeba vůbec zjišťovat a nějakým způsobem analyzovat. To je zřejmé. A teď si můžeme říkat, jestli ta reakce byla adekvátní, nebo nebyla. Lze se domnívat, že možná nebyla adekvátní, to já netvrdím nebo nevylučuji, ale nemyslím si, že ještě jsme ve stádiu, kdybychom to mohli prokazatelně a jasně tvrdit. To, že se všechny rozumné, racionální síly snaží tam tu situaci vyřešit a ne eskalovat, to je samozřejmě zjevné. Asi tak. Děkuji. Děkuji panu ministrovi. Přikročíme k 11.